Začíná zima a to znamená kromě návalu v obchodech a vánočních trhů také to, že světlo světa spatří naposledy magazín Starobrno Univerzitní ligy Malé Kopané. Tedy minimálně pro podzimní část. Já jsem Tomáš. A já jsem František. A vítáme vás u tohoto dílu. Jako první se podíváme do druhé ligy hrané na Lužánkách. A v rámci tohoto utkání se mezi sebou střetly týmy Tak určitě a Dopiem a Pudem. Druzí jmenovaní se již od začátku chopili otěží zápasu a jasně dávali najevo, kdo je na hřišti pánem. Postupně se ale do utkání dostali tým Tak určitě a jedna nádhernější šance střídala druhou. Dopiem a Pudem ale udrželi svůj vybudovaný náskok a soupeře již do ničeho vážnějšího nepustili. Utkání tak skončilo poměrem 3-0. Tak jak říkám, Tak určitě a... Byl to těžký zápas, protože už sami můžete vidět, tady je těžké podnebí, jo, je hustě prší, takže těžko se zpracovávaly balony. Kvalita musím říct, že byla spíše na soupeřové straně, když jsme párkrát jako hrozili, ale jak říkám, míč je kulatý a skončilo to tak, jak to skončilo. Tak v takovém počasí se to hnutí docela těžko, protože to bylo více obojovnosti než v nějakým fotbalovým mění. Ale byla tam to srdíčko, štěstíčko, jak jsme úspěšně to dotáhli do vítězného konce. Těžko se mi hledají slova, kterými bych to utkání více a detailněji zhodnotil. Je to tak, některé akce byly zkrátka pastvou pro oči. Ale musíme dál a proto se v dalším příspěvku zaměříme na soutěž nejvyšší, hranou tam též. A tentokrát se utkali týmy FC Protest a The Invincibles. První poločas naznačoval, že oba týmy si nedarují prakticky nic. FC Protest se dvěma střelnými góly sice dostal do vedení, ale The Invincibles se podařilo skorigovat stav a díky několika velmi nebezpečným šancím měli nakročeno i k daleko větším gólovým hodům. Jenomže ve druhé polovině se FC Protest podařilo definitivně překlopit utkání na svoji stranu, přidat hned 4 zásahy a v zápase zvítězit 6-2. Tak bylo to dneska těžký týden hodně a... Jsme rádi, že jsme hlavně vyhráli a příští týden budeme hrát u první místo s Agrostrojem. A FC Protest se v napínavé bitvě s Agrostrojem podařilo těsně zvítězit a po podzimní části tak vedou tabulku první ligy. To je ale věc, které se budeme více věnovat v závěrečném zhrnutí výsledku. Nyní nám ještě zbývá třetí liga. A do třetice se v rámci ní vrátíme na Lužánky. Ty nyní hostili zápas mezi týmem Středoslováku a Piešťanským Slengem. Díky malému počtu hráčů na straně Středoslováku se Piešťanský Sleng dominantním způsobem dostal brzy v zápase na koně, nicméně Středoslovákům se díky poměrně jednoduché hře dařilo dostávat se do brankových příležitostí. Ty ale většinou skončili buď těsně mimo, anebo je pochytal gólman. Na konci zápasu tak hráči Piešťanského Slengu mohli slavit vítězství v poměru 4-0. Hra byla docela vyrovnaná, ale jako bohužel oni prostě neproměnili nějaké šance, které měli, no. Jakože tady na tom hřišti se to vždycky dá tak těžko odhadnout, protože to jako, že je to těžký. Ale podle mě ten zápas byl vyrovnaný, akorát rozhodli prostě ty první šance, no. No tak super, bo určitě jakože lepší, ale tak robili jsme, co se dalo. Brankář jim jich podržal. Před závěrečným rozloučením se pojďme podívat na to, jak jsou na tom po podzimní části jednotlivé soutěže. V nejvyšší soutěži drží první místo FC Protest, který v napínavém posledním kole dokázal udolat Agrostroj a drží jednobodový náskok nad právě zmíněným týmem. S 15 body a poměrně malým počtem střelných gólů se na třetím místě drží tým Tatran Kedluben. V tabulce střelců je potom pořadí následující. První je Martin Žák z Agrostroje, druhý je o gól zpět Jakub Mojto z Premrhaných talentů a na třetí místo se právě díky povedenému utkání s Agrostrojem vyhoupil Tomáš Šperka z týmu FC Protest. O patro níž vede ligu tým Dopiem a Pudem. Druhé místo drží Hertha Zevlín a třetí je díky lepšímu počtu střelných a obdržených gólů tým Tak určitě. Střelecké kopačky si zde nejvíckrát na zolu Vojtěch Holub z týmu Hertha Zevlín, trefil se 6x. Druhé místo by nyní obsadil Filip Fandl z 5 zásahy, na třetí příčku by se dostal Filip Těžký, který dlouhou dobu držel příčku nejvyšší, ale od posledního vydání magazínu již žádný zásah nezaznamenal. Nejnižší soutěž rozdala karty následovně. Na prvním místě jsou Loverboys FC, když dokázali získat 22 bodů. O bod méně mají AC Sudety 1988. Ty ale pohrdli nabízenou šancí se dostat na první místo, když v zápase si já myslel, že půjdeš, nevyužili poločasového náskoku 2-0 a utkání ztratili. Třetí místo s dvoudobodovým odstupem drží Piešťanský Sleng. Pořadí střelců zde má jednoho suverénního vládce a tím je Mario Jiménez ESN Muni. Trefil se 16x. Z 13 góly ho následuje Robin Krumpholz z Loverboys FC a třetí místo okupuje David Petřík z týmu AC Sudety 1988. Má 10 zásahů.
A tady to máme. Konec podzimní části a na nějakou chvíli i našeho magazínu. Děkujeme vám, že jste se s námi dívali a věříme, že v jarní části se dočkáme minimálně stejně zajímavých zápasů jako nyní. Za tvůrčí tým Starobrno univerzitní ligy Malé Kopané se s vámi loučí František Petru a Tomáš Beránek.